se vám tam, jestli je čas jako je hotový projekt na rekonstrukci Ludvíka, tudíž budoucí policejní služebny. Tuto chvíli ano. Je kompletní hotový připomínkový plán, ten projekt je hotový z roku 2010. No. Projednaný s policií, policie přijímá tento, ona si tam dala nějaké svoje změny, které byly zapracovány. A teď myslím, že je tam nějaká dodělávka k něčemu. Teď samozřejmě to proběhlo už výběrové řízení, byla vybrána firma, bude se už ani jasná. To znamená, že ten projekt je možný, je tam nějaká vizualizace, předpokládám, to bude Jsou tam připravováno, výkresy. výkresy, je možný to zaslat, tu část výkresů mě teda nezajímá, projekt argumentace typu rozvody elektrických kabelů a Takže tam je to mailový centrum, který máme. Myslím, že podle toho si nejsem jistý, jestli to bude elektronicky podobné. Tam myslím, že to bude. Jak samozřejmě tam je, nějaké barvy tam jsou nakresleny, ale policie má nějaké svoje barvy. Tak budou to asi barvy policie.